Dámy a pánové, dnešním hostem na Standa show je Tomáš Touha, youtuber, sportovec, sběratel a spoustu dalších věcí, kterým se dostaneme dneska. Ale taky jsem o tobě zjistil, že jsi bývalý kavárník, že jsi jo. měl snad kavárnu v 18 letech. No, no, no. A to úplně nedopadlo dobře, taky jsem se dočetl. Já se chci zeptat, v 18 letech, mm -hmm. co tě motivovalo k tomu, půjdu a založím kavárnu? Jako vlastně mladý kluk, asi jsi měl čerstvě jako po škole neměl jsem po škole právě. To je jako ten největší příběh za tím vším, že vlastně. A co mě k tomu motivovalo, je to, že jsem vlastně viděl nějaký jako paradigma fungování mojí rodiny. No, to jdeš hodně. Který je jako furt Tak to, to, je fakt, to prostě není okay. jako dýb, to, to, je prostě fakt, to je úterý prostě jako. A nechceš prostě jít tou samou cestou, a vlastně se snažíš vůči tomu nějak bojovat, vymezovat se, a když víš, že ta rodina se i vlastně jako rozpadá, protože prostě se rozpadá, protože otec s mámou se rozpadají a protože takové věci jako nefungují a začíná to být fakt jako vlastně zlý, tak víš, že to je špatně a že to musíš udělat jinak za každou cenu. Takže to byla jako moje, moje cesta, že prostě jako můžu, dobrý, chodil jsem na dopravní střední průmyslovou školu, zabezpečovací techniky, nesmysl prostě složitý prvák, druhá, třetí, čtvrták a ve čtvrtí dva měsíce před maturitou jsem řekl čau, já si jdu svojí cestou prostě. Oh. A tím jako skončila moje, moje větev, moje rodina, moje chápání, nebo chápání, jejich chápání vůči mně, protože to byl jako nejhorší krok v jejich životě podle mě, podle nich a vlastně to jako pro mě to bylo obrovský krok úplně kam jinam. No, takže pro tebe to bylo symbolický, že jsi nějak jako otrhl od rodiny, kde byly nějaké věci, které se ti nelíbily. Jako, když to bude ne? poslouchat máma, jaký to bude líto, takže tak to nemyslím určitě. Jo. Ale, ale prostě já si myslím a žiju takovým přesvědčením a funguju tak, že prostě jenom ano, ne, ani nic jako mezi tím. Mm -hmm. a všechny tyhle ty jako ne jsou strašně složitý a strašně bolestí, protože pokud to ne je jenom jako možná, tak to není ne. Rozumíš, že to, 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 ne je prostě jenom ne a to všechno musí jít stranou, všechno musí umřít, všechno musí odsekat, nepotkávat se, nezdravit, neznat mm -hmm. a jít jako tím ano. Takže jsi jako ten typ, co když se rozjde s holkou, tak potom už si s ní nikdy nepíšeš a nikdy se jako nevidíte a úplně odřízneš. Jo, tak já už teďka mám jako pět let vztah a dítě, takže když jsem to byl, když to bylo takhle zpátky, tak to možná ještě ani ne, to jsem ani neřešil, to bylo tak nějak jako jedno, ale to spíše mi to tak jako podle mě doteklo v těch osmnácti, že vlastně jako já jsem vlastně hrozně dlouho hrál fotbal, hrál jsem 12 let fotbal, nebo něco takového, 11, 10, něco takového. A vlastně v jedno období jsem byl fakt nejvyšší, si myslím, nebo vlastně určitě jsem hrál žákovskou ligu, což bylo jako fakt dobrý. A já jsem fungoval v nějakém týmu motorletu, prostě B, kde se prostě přišel si jako dítě, tam se trčil otec jako motorlet B byl jsi tam celý prostě tu přípravku, celý ten dorost a tak dál, a pak si šel někam jako dál. No. A já jsem byl jediný, co šel do A, jediný, prostě vůbec za celou tu dobu jsem z B šel do A, prostě když jsem byl asi tři čtvrtě roku nebo možná no, něco takového a pak mě vlastně vykopli zpátky a vlastně se to jako začalo otáčet a už jsem zjistil, že ten fotbal mě jako, že to není ta cesta, je to bolestí, nebo to hrozný, bylo mi v tu době 9 nebo něco hmm. takového, 11, a já už nevím teďka. Ale jo, a vlastně takhle se ty věci jako různě motají, až, až vlastně v 18. jsem si řekl, že tak teďka půjdu jako si svojí cestou. No. no. musím říct, že asi velký kus odvahy. A Ani no. ne, tak nevnímáš vůbec. Jako. Hele, jako založit si 18 kavárnu. za mě, jak to, je, je, nesmysl, odvahy. Spíš, to je, spíš, je to nesmysl, to ideál, odvahy, tako, než že, že máš odvahu. Jako. A to ale, že se zvykašel na školu dva měsíce před maturitou, uh -huh. Hele, a to jakoby... není to tak, že já bych to třeba neudělal. Jo? I kdyby mi to přišlo, a taky mi třeba škola přišla už zbytečná, na střední, ale tu, na tu maturitu jsem si počkal, na ten papír jsem si počkal, protože prostě kam on, když tam čtyři roky chodím. Tak to nezahodím, ne, prostě dva měsíce jako před tím no, ale... výsledkem, kvůli kterému jsem strpěl všechny ty věci, co se mi nelíbilo. Rozumím, no pro mě to ano, ne, prostě. A když to bylo jako fakt už nejhorší v té škole do té míry, že vlastně jako si to celé vedení od psycholožky přes ředitele a učitele tříní, to tohle to pozvali mámu, prostě aby jí to jako řekli, jako v jakém je to stavu a je to takhle prostě jako jakém půl roku jsem podnikal, takže jsem tam chodil spíš spát prostě a byl to takový jako na hraně prostě, no, tak jako... to máme stejný, no. no, no, no to, je, to je, velký smutek. <laughs> chodil jsem se vyspat do školy a, <laughs> a tak odpoledne dopisovat písemky. No, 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 takže takhle se to mělo zený a vlastně prostě mám pořád před sebou scénu, kdy stojí ředitel, psycholožka, tyhle ty všichni a jeden říká. Tak, prosím vás, tady s Tomášem, podle mě to je za 5 minut 12 a ten druhý charakter. No, podle mě už je dvanáct. A ten největší, ne, tam nejsložitější. Podle mě už je pět minut po 12. A já říkám, tak jak já končím, prostě. Vlastně, tak jestli to takhle, tak, tak, tak já jdu, prostě. Takže tak to skončilo, vlastně. Když jsem tam viděl, jak tam ty charaktery, ty postavičky mi tam řídí život, tak jsem se to tam prostě úplně jako. Hmm. Jsem to nepochopil, prostě, no. Hmm. No a tohle rozhodnutí, předpokládám, že v té době si bydlel jako s rodičema. Jo. jo. No. Už ne? No na nějakou dobu ne, protože to nešlo, že jo. To, to, no právě si no, říkám, na no. to asi jsi šel hodně ne, proti jako rodině. To jsem šel hodně proti rodině, no. Pak jsem to jako trošičku úplně pak se vrátil, a v tu dobu zase jako odcházel otec od rodiny a to už jako hodně pil a já jsem ho mu potom něco nějak dostat z bytu a tak to byly jako hrozný věci, takže to se fakt dělo jako celý život jako během roku, dvou, takže vlastně fakt jsem musel jít jenom ano, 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 ano abych prostě jako… No dobrá. Uh... Takže někde je taková nějaká schůzka před prostě tady pár měsíců před dokončením školy a ty se rozhodneš na základě tohle z toho, ne, prostě nechci ne, to dostudovat. Ne. No a pak si přišel jako domů nebo někam si přišel a co se co začal dělat, co se ti honilo hlavou? Jako? No já jsem šel otvírat kavárnu, já jsem vůbec neřešil nic jako jiného. Tam nabítal lidi, uměl jsem tam nádobí, prostě staral jsem se o, o, o tam gesty, tam prostě začal jsem zjišťovat, tak to celý vlastně, a zevětá, že že Už jsi jsem... tu kavárnu měl jako rozjetou nějakým způsobem. No, všichni. jako už je půl roku třeba, Aha. myslím si, no, něco takového. Kde jsi sebral peníze na tu kavárnu? To, to jsem si investice, půjčil, ne? No to jsem si půjčil vlastně od kamarádového otce nějak jako základ. A... Můžeš říct kolik? To, to, kolik to mohlo být? Řádově. 100, 100 200 000 třeba, něco takového. No to je docela dost 18. no vám. to jo, to jo, z toho to, je to, hrozný. Ale hlavně jako ty jsi první jako černá ovce v rodině, která podniká. Víš, jako že všichni mají prostě role zaměstnanec a jedou. Jasně. A nic jim, jako, jim nevysvětlíš a ani tím to nemám za zlý, nebo ani to jako nikomu vlastně nemám za zlý. Já prostě chápu, že někdo komfortní v té roli toho zaměstnance, kdy prostě ty věci jsou nějak daný. Možná mu to naopak přináší daleko větší jako leverage prostě v tom, Žít svůj život vlastně, protože to je jenom dost omezená věc, má čistou hlavu, jdou si dál a tak dál. Ale já jsem prostě vůbec to nechápal a díky tady tomu rozhodnutí a díky vlastně tady tomu celému přemýšlení podnikatelskému, řekněme, biznisovému, tak mm -hmm. to nešlo dohromady prostě. Mm -hmm. No, uh, jak to fungovalo ta kavárna? Šlo to? Vydařilo se ti ten plán? Vůbec, vůbec, to hrozně, <laughs> jako, to, bylo, to bylo šlo úplně do hajzlu. <laughs> Jsi prostě vlastně dítě, co nemá žádný zkušenosti s ničím a otevřeš si kavárnu. Prostě. Já jsem čekal, že bude nějaký happy, happy ending, ne, jako. Hrozný, jako chodil jsem po soudech, dlužil jsem peníze, hrozný to bylo. Jako, dno no prostě, jako, to vůbec to, to, nechceš. Jako. A tak to asi Měl, to potom... jsem 60 kg, ty. zdravotní problémy, fakt ostrý to bylo. Jako. Oh, wow. Ostrý, takže to bylo takový, jako... To byla realita, no. To bodno. A tak to, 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 když jsi asi potom přišel, ale teda za rodičima, tak ti říkali, ha, ha, ne, jako my jsme ti to říkali. To myslím, že f... vůbec nevím. Oni potom jako rodiči už spolu vůbec jako nebyli a můj otec fakt jako skončil jinak, nebo se rozhodl úplně jako nežít s námi, ale vlastně se rozešli, rozvedli a všechno a máma si mezi ním našla další jako pán a přítele prostě. A se to neřešilo. Aktuálně může, už to neřešilo a vlastně se na to pár měsíců, no pár let odstěhovali z republiky do Norska, takže vlastně jako to si žilo svým, s, můj život žil úplně potom už jako svobodnější. Hmm. Hele, přijde mi, že jsi jeden z těch lidí, který jako z nějakého důvodu, tak dobrovolně si ty věci děláš těžší, než by si se dělal To mohl. všichni, no. Určitě. <laughs> a, a já vůči tomu mám určitou sympatii, protože taky se mi to někdy stává a potom teda si často nadávám. a Říkám si, to že já se idiot, ty vole, no. jsem tady jako to ne, nešel tou jednodušší cestou, jak jdou všichni, to, je, to by bylo easy. Hmm. A z čeho myslíš, na, přemýšlel jsi nad tím, z čeho to jako pramení tady tato touha se střelit do nohy a dělat se, prostě jako nedostudovat školu, dělat si tady dluhy prostě v 18 a tak. No ono, uh, vzhledem k tomu, že jsem se z těch věcí jako dostal, a vlastně jsem se musel dostat dost jako pragmaticky a systémově vlastně a za nějakým jako kontrolou vlastní a vlastně si musíš vybudovat něco, co jsem si vybudoval a myslím si, že to je teď jako dost funkční model, nebo jako vlastně toho jako nemůžu litovat, nebo naopak jsem jako mě něco postavilo, dává mi to určitou svobodu, jsem za to extrémně vděčný, že si nedokážu představit, že bych byl takhle vděčný jako kdybych mi to tak jako vycházelo, nebo bych byl ten zaměstnanec, nebo bych měl tu školu a pak bych si přemýšlel jak dál. Já jsem prostě úplně jako enormně vděčný člověk, který jsem schopný si zastavit na křižovatce, nebo když jdu sem, tak se nadechnu a poděkuju za to, co mám. A nejsem věřící, jsem nic takový, ale prostě v tomhle tom jsem fakt divný. Jako. Mm -hmm. A pro mě je to obrovská síla, mám z toho prostě radost, naopak hroznou. No. Kdyby si mohl si dát nějaký bod ve svém životě, do kterého by se mohl vrátit a udělat nějaký jiný rozhodnutí, měl bys nějaký takový bod? Já bych se ne, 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 to nemá hmm. smysl. Vůbec to jako, hmm. to myslím, že to vůbec takhle přemýšlet je jako, nebo za mě to nefunguje. No. Hmm. Vlastně nic bych neudělal vůbec. Stejně se pofackuj, projdi si to, vyzkoušej si to a ne to, mě to přijde vlastně dobrý. Jako. Já jsem měl jeden takový bod. Aha. A Um, a třeba rok, dva, tři, tak jsem si říkal, tady, tady se to začalo jako kazet, tady bych se chtěl vrátit a něco A Co to změnit. bylo? Co to bylo? Uh, Vztah nebo? Uh, ne, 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 souvisí to s jedním kamarádem, který jako nedopadl dobře, a tak dále. A, a, m, byla tam chvíle, kdy možná, kdybych udělal nějaký jiný kroky, tak bych mu třeba mohl pomoct, nebo tak, ale spíš uh, to bylo takový jako složitější celý. A, ale vlastně postupem času jsem pak zjistil, že bych ani tenhle ten bod neměnil, hmm. že ono to taky mělo nějaké jako vývoj, nějaký důsledky, který třeba za pár let tak uh, se jako promění za něco jiného. A já teda bych jenom chtěl přihodit, že vlastně já jsem narazil na tvoje video, nebo Narazil. díval jsem se, nevím, kdy, jak to dlouho zpátky, půl roku, nevím, možná, možná to kratší doba, kdy jsi mluvil o tom, že video prostě Bitcoin, dostal jsem Bitcoin 1,6 Bitcoinu, 1, nevím, něco, jako do Tak jsem si to pustil, protože mě to fakt jako zajímalo, co se vlastně stalo. A ty jsi to, kámo, tak krásně jako vysvětlil, nebo tak krásně to řekl, že vlastně jako ale v tu dobu to pro mě byla jako existenční jako položka, kterou jsem byl schopný ten donate, rozměnit za peníze, za ty peníze použít, možná i tohleto studio, já už nevím, jak to byla jako investici, která vlastně jakoby, jako brečet za to, že se mohl mít 1,2 milionu v kapse, nebo 1,8 mm. to je úplně jedno, protože prostě ty jsi udělal nejlepší možnost tu dobu a ten člověk, který ti poskytl poskytnul takhle obrovské jako mm. donate nebo radost, tak vlastně jsi to udělal úžasně. A to, jak jsi to vysvětlil tam, tak se mi to úplně dotklo, že vlastně jako Tohle je video, který bych chtěl poslat dál. Jakože, a to je jedno, jestli řešíš Bitcoin, nebo řešíš ovce, nebo nevím co. Jako, tak to to, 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 je vtipný, teda, že z mého uh, videa o Bitcoinu se vlastně stalo motivační video. No rozhodně ne, to také. je. Jako mě tak to, tak to, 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 mě, to, mě těší. Ale jako, uh, je to tak. No. Já jsem se čím, čím jsem starší, tak tím méně vlastně. Tohle s to řeším. Jako. Prostě, um, snažím se každý den dělat nějaké rozhodnutí, Někteří z nich jsou jako blbí, některý z nich jsou dobrý. Mm -hmm. Tak se snažím, aby těch dobrých bylo co nejvíc. Nikdy jich nebude 100% dobrých, Tak jsem se taky tak. smířil. A prostě jako jedeš, jedeš ten život a snažíš se ho nějak žít. A funguje ti to a... dobře evidentně prostě. No něco jo, něco ne, že. Jasně, to zase to jsou to vždycky, věci, které ty to nevidíš nebo diváci to to nevidí. To ale jakože se za to už jako ne, nebičuju, že někde něco spletu, nebo někde něco dělám blbě, protože... To říkal Topolánek pěkně v rozhovoru nějakém, že když politik udělá prostě za den z deseti rozhodnutí pět dobrých, mm. tak je to fajn. No. To je <laughs> ostrý. Good enough. Topol, že jo, úplně tak to, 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 to jsme probrali to je jako tohle, to do mě docela důležitý téma. Myslím si, že to přichází teda s věkem. Je to taky tvoje zkušenost, že jako čím si starší, tím víc seš takový jako pokornější hmm. k minulosti, jak některým chybám třeba. Jsem, určitě jo. Na druhou stranu jako fakt to nějak důsledně jako vnímám od určitých nějakých knížek nebo nějakých jako z audio nahrávkách, které už poslouchám dokola jako X let, tak tak to vlastně mě to ovlivňuje jako, myslím, pořád stejně, ale Spíš ta zpětná vazba a to domyšlení těch situací a tak dále, tak to s věkem rozhodně je důležitý hrozně. A uh -huh. Jak bychom si to nedokázali ani představit. Oni vlastně nejde si to říct před dvěma, třema rokama, když to člověk ne, nám bylo 28, tak jsme byli furt děti vlastně, jako, že to fakt je. No. Za mě to je věkem obrovsky. No. Ja, jasně. No, no co, já si, co já si nedokážu představit, tak uh, to je, Jakoby, že ještě zpátky k té kavárnice chci vrátit, jo? že vlastně jdeš do tohle, z toho typu biznesu, protože he, viděl jsem a, ano šéfe celý. To právě se mi líbilo, že to jsem žil v tu dobu, jsem se díval na každý video a snažil jsem se tam tím jako no, s dendou prostě jako řídit a hrozně se mi to líbilo a přišlo mi to hrozně jako vlastně jednoduchý, že ty lidi tady ty věci neviděj, tyhle ty základní jako věci. Který je logický dělat, je potřeba vnímat a nekrás, a kontrolovat si to prostě a mít či... vyčistěný vchod prostě před tím a pozdravit. A Naše. Takže to jsou tak jako jednotlivé věci, které by vynávaly smysl. Na druhou stranu je tam prostě ta druhá stránka, to splatnosti těch věcí, to placení nájmu, to, že prostě sezónovost, to, že ta sezónovost se tak strašně jako otáčí a mění a vlastně ty na ní musíš reagovat nějakým jako marketingem, nějakým plánem, nějakým jo, vlastně fakt to je asi jedno, jaký biznis člověk dělá, ale, ale to podnikání je jako, ani, net, ani vlastně to nevztahu, je to jedno, jestli člověk dělá video nebo jako dělá kafe, ale je když to složitý. Jako chceš říct, že nejde udělat fungují, nebo to, že se držíš uh, rád uh, z Polorajcha, no. neznamená, že uděláš úspěšnou restauraci? <laughs> to chci říct. Když, vole, tak, ale... <laughs> ne, ale to ne, já, já jsem si nebyl... Říkal, jako, že kdybych to udělal, tak po, proč je, tam jsou všichni. Tam je těch tam, segmentů, ale hrozně moc. Ale v té televizi tak jsou všichni jako to dělají blbě, jo. A teďka ten zdenek to musí jak se to má dělat dobře. Protože Já on říkám, to tam kdyby vidí. To, jako. kdyby, to, kdyby, to, kdyby to člověk udělal takhle podle zdenka, tak to musí fungovat přece. Ne? Jako ty věci, které on jim radí, to zjednodušení, ten jednoduchý lístek, to čisto, to odstranění těch 90 komunistických hnusů prostě z toho interiéru a tak dál, to jsou geniální kroky, které prostě hod nevidějí. Ale otázka je, jak by to jako fungovalo v čase, jak by to fakt fungovalo v čase, kdy v momentě, kdy se změní kuchař nebo nějaký jiný zaměstnanec, nebo se to trošku začne pootáčet, nebo někdo tak často nekontroluje. Já že mám kamaráda, který má obrovský fungující pekárnu v Praze, prostě a je to o tom, že tam je každý den. Každý den. Hmm. Tečka, vždycky. Hmm. Takže Až buď to nikomu vadí, anebo to nikomu jako vadí, tak odejde, ale prostě asi to jinak nejde, tady ten model biznesu, než tak, že to máš jako fakt den denně pod kontrolou seš tam a to nechceš dělat, podle mě. Ne? Jak dlouho ta kavárna běžela? Jak dlouho byste měli otevřeno celkově? Já myslím, že dva a půl roku třeba. Nebo... No tak to je docela dlouhý. Bohužel ano. Bohužel. Kdyby si to vědomil dřív a vypadnul jsem z toho dřív, tak by to bylo fajn, ale já jsem se držel prostě zuby nechtěl. No. A po jak dlouhé době odpuštění si věděl, že to jako začíná být blbý? Nebo byla tam třeba fáze jako první půl rok, kdy se dařilo? Nebo ani, to už ani to... vlastně ne, spíš jako opravdu se, seš fakt, já jsem byl prostě 18 letý dítě no. a nevěděl jsem nic o podnikání a chtěl jsem podnikat jenom protože to nikdo nedělá okolo mě. <laughs> to je všechno. Jako. A fakt jedno, si prodáváš cukr nebo židle. Jako. A myslíš, že to teda rozkotalo na zkušenostech? Třiž. No určitě, určitě. Že dneska určitě. už by třeba si to udělal jinak? No, stoprocentně. Jako já jsem měl úplně nějaký jako zajímavý vize, mě bavily prostě francízy, v té době jsem si o nich hrozně četl, až tady bylo, bylo úplně populární, tak jsem se snažil v tom něco hledat, ale, ale jako mm -hmm. jsem rád, že to je za mnou a je to vlastně jako úplně jiný svět, který možná dřív byl jako aktuální a dřív k tomu se a teďka jako rozhodně je to, teďka to vidím, myslím, že je víc fresh. No, dočetl jsem se, taky mám tady informaci, že skoro tě to prý zabilo. No, to jsou právě ty zdravotní problémy a tak, to bylo jako, to bylo fakt zlý, jako prostě jsem fakt i, že odlužil jsem nějaký peníze, že jsem chodil i po soudech, prostě, a nikdo ti s nepomůže, že jo, protože prostě ti nepomůže, že ty jsi se rozhodnul nějak asi hustý a hrdý chlapeček, prostě, co si jako jede svoje. A chtěl si podnikat. A že jsem zdravotní problémy, jsem věd, prostě hodně jsem pil čajů a takhle, to bylo prostě, fakt to bylo náročný, no. Aha. No, a potom si tu restauraci teda. Pak um, přišel den, kdy jsi řekl už ne. Jasně. Což asi muselo být taky těžké rozhodnutí. Předpokládám. To už byla nutnost vlastně. To, to už, už no, nic to dělal, to se nedalo něče, zatlačený jen, jo, jo. To. A Uh, vlastně přijde mi to, že člověk má v životě sem tam situace, kdy stojí takhle na rozcestí. Pro tebe mm -hmm. asi jedna z těch mm -hmm. situací byla tady, když se skončil ve škole a zakladal si tu kavárnu. Jasně. A předpokládám, že druhé to rozcestí bylo třeba tady, když jsi řekl uh, té restauraci nebo té kavárně, mm -hmm. že už ne. Mm -hmm. A když jsi říkal to ne, tak jaký byl tvůj následující plán? Jako? Můj následující plán bylo za to všechno jako splatit a nějak to vyřešit, aby jsem jako šel dál. A vlastně ten plán bylo jenom přesně jako nasávat nějaký pozitivní jako pohled na svět. To je jediné, co jsem potřeboval vlastně. Jako vnímat všet, jenom, všet, jenom, pozitivní věci, jenom pozitivní nápady, jenom pozitivní milé slova, jenom prostě jako, jenom tohle, abych se z jako byl schopný dostat. Aha, takže jako spravit psychiku vlastně. Hm? To je ta věc. Restartovat se. A vlastně to bylo podle mě rok na to, půl roku na to jsem začal dělat ten restart vlastně. Se začal točit. No. S klukem, který mi tam vlastně chodil jako host a byl to jako extrémně chytrý kluk, prostě Marek. Takže to, i to vlastně bylo jako pro mě ta cesta, jak se z toho dostat ven a vlastně, když už jsem se z toho nějakým způsobem dostal, pochopil jsem tu produkci, pochopil jsem tu kameru, nebo do nějaký míry jsem pochopil tyhle ty nástroje, protože vlastně v já nevím, 15, 16, 17, 18 jsem chodil na castingy, na reklamy, pořád, furt dokola, to byla moje brigáda, že prostě jsem je mi bylo jedno, jestli budu na hej a budu běhat po letišti prostě a dělat reklamu na něco, nebo jestli jsem prostě měl dělat 12 letý syna v francouzské rodině, prostě, tak jsem dělal, tak chodil jsem na všechno. Takže jsem byl vlastně zvyklý na kameru a bavilo mě to a vlastně jako jsem se těšil, až se tady k tomu světu dostanu blíž a tím, že vlastně jsme zkoušeli tady ten jako společný nápad a potom jsem pochopil tu jako velkolepost a svobodu a na tom YouTube, tak vlastně potom jsem se tam jako realizoval uh -huh. s tím nadšením, který jsem prostě konečně jako nabral vlastně uh -huh. po dlouhé době. K YouTube se dostaneme ještě. Já uh, mám zkušenosti uh, s tím, že jsem byl taky ve stavu, jako když jsem měl nějaké dluhy uh, v minulosti mm -hmm. a vím, že pro mě ta stabilizace právě spočívala v tom, že jsem uh, po několika letech podnikání se nechal zaměstnat, mm -hmm. díky čemu jsem získal nějaký rok, dva, tři, nějakou stabilitu, mm -hmm. která mi pomohla vybudovat si zase nějaký ten jako polštář a vyřešit některé problémy. No. Uh, a ty si na to šel jak? Jako taky? přemýšlel jsi taky, že se někde necháš zaměstnat? Nebo, nebo, jsi řekl, pustím se do jiného podnikání a zkusím to jakoby přepodnikat? No já jsem vlastně se okamžitě nechal zaměstnat u kamaráda. Jasně. Hned den druhý prostě jsem za ním jel. Takže podobné, no, řešení. No hned, to jako, jako potřebuješ peníze, že? to, <laughs> to je jako <nejde laughs> jedno, co budeš dělat prostě. No a on měl zakázkovou kovovýrobu. Úplně další nesmysl prostě. Okay. No a tak jsem prostě jako dostal sem vodní auto a pomáhal jsem mu jezdit, protože měl jako firmu v Praze, která byla fakt dobrá, hezky mu fungovala a držel to vlastně tak, že nechce mít, já nevím, 20 zaměstnanců, když by mohl mít svůj kancelář, kde sedí pět lidí u počítače a ty věci, což to má teďka vlastně, nebo už to tak nějak zase jako přepíná dál. Ale spíš si to jel tak, že byl schopný to kontrolovat sám, výrobu, zadával to po celé republice vlastně a hodil se mu vlastně někdo, kdo kdo mu s pomůže. Kdo mu jako prostě bude dělat toho kontrolora zboží kvality, něco takového, že jsem dostal výkresy, zadání kompletně, všechno jel jsem tam prostě, vylesem jsem z auta, řešil jsem prostě, nafotil jsem to na mobil, poslal jsem mu to zpětně, on se mi k tomu vyjádřil a tohle jsem vlastně dělal asi tři roky. Mm -hmm. Možná no, dva, tři, něco takového. Takže to bylo jako úplně zásadní vlastně. Jako pořád to bylo na, na osobe, čiho, samozřejmě jako nebylo to zaměstnání, to ti prostě nikdo nechce dát jenom tak a vlastně, vlastně. Jsem nechtěl ne, že bych to měl jako v nějakém, jako Vladimír 5 na 8, že v životě nebudu zaměstnaný, jako on to razí, nebo že to razí takový, jako že nikdy nebyl a, a to, takže to pro mě nebyl cíl, ale vlastně tohle byla jako jediná možnost, jak mít tu práci a tím, že jsem trávil strašně moc času v autě, tak jsem furt dokola poslouchal rádio, furt jsem si sám mluvil na hlas, furt jsem artikuloval, furt jsem si nějaký jako uh, audio knihy, poslouchal jsem své oblíbené rádi a dával jsem si vlastní vstupy, prostě vypnul jsem si moderátora, když mluvil, když byla písnička, jak jsem to vracel, prostě a trávil se prostě jako tři roky v autě, jenom jsem mluvil prostě, sám se sebou. No jasně, no. A, a nějaký talent jsi v tom objevoval, prostě něco, co tě baví? No, něco, proto, co že, mě baví, tak talent ne, ne, ale... No proč ne, to se nepocením zase, ne? Teď už jo, teď už tomu věřím samozřejmě, teď už něco je, ale předtím mě to nebavilo. Prostě. No já vím, že jsem o tebe viděl na YouTube hodně starý video, kdysi dávno, kde si říkal, že se právě snažíš dostat do nějakého rádia jako speaker. Jo, jo. Že Aha, hodíš tak po, to, po po je to období, období. No, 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 a tak dále. To bylo taky jako cool. A že právě hodně řešíš svoji výslovnost a nějaký svůj speaker speakerský talent. Mm -hmm. A já vím, že když jsem na to video koukal, tak jsem si říkal, proč to řešíš, mluvíš asi tak jako milionkrát líp jak já. A, a že vlastně to možná jako jsem se snažil ka kamon. na kameru, ale... Při přišlo mi, že se jako podceňuješ v tom. Jak to dopadlo nakonec s těma rádiem? Ty dopadlo to kámo neuvěřitelným příběhem. Když jsem, na no, jsem se dostal do frekvence 1. Oh. Nevím jak vůbec, prostě jsem nějak, vždycky si prostě něco přeješ a děláš pro to všechno, oslovuješ jedny okolo, otravuješ, zkoušíš to a mluvíš si sám prostě a to. Až jsem se prostě jako fakt dostal přes programovou ředitelku Frekvence 1, protože její dcera byla kamarádka mojí kamarádky nějak něco. Aha, takže ne přes CV, ale přes kontakty. jsem jako. hotový, jsem hotový moderátor, prostě tady jedu na internetu, prostě na seznamu, teda na streamu na YouTube, prostě pojďte mi dát šanci, zkusíme to, přišel jsem do rádia, do frekvence jedna, jakože předu přes Evropu, do frekvence, přijdu tam a tam zrovna pokorný Ondráček, prostě končili svoji ranní show, tak jsem tam přišel ve zimě, tak jsem si s nima pokecal, že to jako jsem jdu zkusit a oni úplně, úplně v pohodě absolutně jako fréři, který jsem nemohl, nemohl bych jenom je vidět, že nemohl se s nimi potkat, vlastně jsem o tom trošičku snil, nebo hodně jsem o tom snil o těch lidech a o těch možnostech, takže to pro mě bylo hrozně zajímavé, že oni jsou úplně v klidu, my prostě vylezli z rádia, že poslední vysílání jadu na kafe, rozebírají tam co a jak a říkám: Tak to je prostě ono, šel jsem tam a vycházel Martin uh, Michal Kavalčík. Říkal, hmm. jsme si spolu psali. A to taky neví, že jo. Že odchází on, a máš tam teda volno, tak to můžeš vyzkoušet ten svůj vstup. Prostě. Takže, takže prostě všechno se dělo. Tak jsem se tam sednul, ona mě tam zavřela do, tý, do toho studia. Prostě a to bylo tam... živě nebo to ne, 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 vůbec ne, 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 to bylo úplně. Takové věci se vlastně jako nedělaj, nebo to jsou takové jako voice checky, kdy se jako. Jenom zkouší, že ti tam nějaký jingle, ty do toho dáš nějaký vstup, čas, počasí, datum, něco. Takový test, jako by test, na prostě, no, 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 no. A, takže my, a, já jsem vůbec nevěděl, co mám dělat, všechno tlačítka, prostě vlastně obrovský studio. Potkáš dva fréry, potkáš třetího fréra, když si tam sednou, co se to děje, vezmi si sluchátka, vůbec nevíš, co máš dělat. Všechno jsem zapomněl a to a vlastně jsem dal nějaký jako svůj vstup, nahrál jsem to. A chvilku to, to, trvalo, pak jsem začukal, otevřel mi dveře, jsem šel ven, víš co, a říká, no, super, zkuste to za deset let. Takovouhle větu. Jako. Ne. Ale, ale vůbec ani ne, jako. A, hmm. Já nevím, to bylo hrozný, já jsem vám nerozuměla, nebo. Ale na tohle to prostě nemáte, nebo zkuste si zaměřit něco. Zkuste to za deset let. Jako úplně geniální věta. Jako, že, takže se jenom odešel dolů, tak si pryč. <laughs> <laughs> Takže jako další prostě facka obrovská. Ale vlastně to bylo jako skvělé, že jsem díky těm letem jako nasazením a těm věcem se dostával prostě vždycky, jako kam jsem chtěl. No, ale ale napad... dopadlo to hrozně teda, samozřejmě. No, ale snad, pokud se neplatu, tak ty jsi dělal na Spinu, ne? Tak jo, já jsem pak, tak pak tři roky vysílal vlastně. Jako to jako vyšlo, ono to jako vždycky nějak víde. <laughs> ale vždycky je to jako složitá cesta a, a vlastně tam to bylo skvělé v tom Spinu, v tom, že tam byl jako vlastně programový ředitel, Roman, který byl schopný pracovat s těma lidma a chtěl pracovat s těma lidma a já jsem se mu prostě líbil, protože jsem <laughs> Magor a chtěl jsem tam za každou cenu prostě vysílat. A zjistil jsem, že neumím mluvit, že vlastně ty věci nesedějí, že vůbec nemám nějakou jako, ani ne tak dynamiku, vykreslení, že prostě nemám nějakou intonaci, ve které bych sem chtěl frázovat ty věci. Že vlastně nejsem schopný ani si napsat jako text, který je dynamický, ve kterém sdílím ty informace, které potřebuji. A vlastně těmahle věcmi jsem se jako probíl, takže jsem tam měl svoji, uh, jak se tomu říká, krátký prostě vstupy kdy jsem mluvil o videích, co je aktuální, co se děje dneska, Jasně, co je nejsledovanější video, co je šokující, co je tohleto. to jsem dělal prostě... rok vlastně. Aha. Rok jsem chodil se Shannonem a připravenýma textami, a to seškrtal. Šel jsem do studia, nahrával jsem to a takhle se to vlastně jako kredoval. až mi jednou řekl, že pardon, pojď prostě do studia a můžeš jako mluvit. A tam jsem vlastně vysílal dva roky, až, až to bylo jako vlastně hodně dobrý. No, mně přijde vtipný, že z frekvence 1 teda tak ti řekli, přijďte za 10 let mm -hmm. a na spinu ti řekli, come on, pojď. <laughs> no na spinu jsem uměl videa, že jo, já jsem si tam prodal, já jsem prostě, oni měli nějaký event svůj, tak jsem tam zavolal, tak jako všichni tam volají prostě, ahoj, prostě dva brňáci v sobě, tady a tady, tak Aha. jsem tam zavolal ještě před vstupem, říkám, ahoj, tady Tomáš, chtěl bych vám udělat videa, prostě, Vím, že tady máte nějakou kampaň, která probíhá, tak to pojďme zkusit. Tak jsem natočil video, prostě přišel jsem tam, natočil jsem video, tak jak jsem uměl. Aha. A to video stálo asi za nic, na druhou stranu to bylo, byl jsem jediný, kdo jim tam udělá video za, za free vlastně, nebo za nějaký takovýhle jako věci, takže jsem potom dostal další dvě, tři videa, pojď udělat a vlastně, jo, ty tomu rozumíš, baví mě to, tak pojďme udělat něco s videama. Aha, mluvení o videích mhm. a tak dál, až vlastně jsem furt tam byl, jak jsem mohl a až se to jako povedlo. Jseš držitel českého rekordu 200 daily vlogů. Jo, to jo. To jo, to je, to je šílenost. Fakt je to úplně vygumuje. Že nežiješ současný život. Dokonce tak jsem se naučil to, co dělá Casey. On natáčel spoustu záběrů špatně schválně. Po každý jsem začal točit od prvních vteřin, co jsem se zbudil. Že já jsem přišel s něčím, co tady nikdo nedělal. Bylo to tak strašně jako akční, tak strašně pošáhny, tak strašně svý. Hraješ ještě ty. pořád golf? Přeš na parkoviště, tak tam jsou přesně jako by ty ředitelové těch čezů a pak ty, co by chtěli být ty ředitel, těch yes. čezů. On za mnou přišel. Tak potichu si stoupnu vedle mě, že jsem cokoliv znal. To. A kdyby se někdo ptal, o čem jsme si povídali, tak o počas. Ten obraz toho golfu je špatný, je co to prostě 90, co to podnikatele, co to takový ty frajici. Týpek e v kraťasech, co jede buginou, tak to je jako big boss. To je spíš idiot jako.